Dneska si společně připravíme zapečenou vepřovou krkovici s bylinkovou strouhankou, teplým salátem z červeného zelí a pečeným bramborem. Jako první si do trouby dáme brambory. Ty budou trvat asi nejdelší dobu, takže brambory nakrájíme na měsíčky, osolíme, zakápneme olivovým olejem, vložíme do předehřáté trouby a samozřejmě podle velikosti těch brambor pečeme tak půl hodiny, možná 35-40. Další, co budeme potřebovat, bude to samozřejmě ta krkovice. Já si tady rozehřeju pánev. Krkovici si naklepeme. Maso okořeníme. Můžeme přidat i trochu kmínu. A opečeme na pánvi. Krkovici opečeme z obou stran, pěkně na barvu. Tak, krkovice už je opečená, přiklopím pokličkou. My tu krkovici potom potřeme hrubozrnnou hořčicí a posypeme bylinkovou strouhankou. A tu si přesně teďko musíme udělat. Rohlíky, housky anebo toastový chleba, ovšem bez kůrky, přidáme tady do toho mixéru. Společně s petrželkou. Tu je dobré předtím ještě trošku pokrájet. A takzvaně rozkutrujeme. Tady ta krásná, zelená, vonavá strouhanka, to je přesně to, co potřebujeme na tu naší dnešní krkovici. A jak budeme postupovat? Hned vám to ukážu. Odležela odpočatá krkovice přijde tady do té zapékací misky. Potřeme hrubozrnnou hořčicí. A posypeme strouhankou. Můžeme do té hořčice lehce vmáčknout. A to je všechno. Přendáme do předehřáté trouby pouze na takový ten vrchní grill na nějakých 230 stupňů a pomalu dopečeme, aby se nám ta strouhanka lehce zbarvila. A jako další, než se nám zapeče ta krkovice, tak si připravíme takový teplý salát z červeného zelí. Připravím si tady tu wokpánev, té se to bude skvěle dělat. Potom si nakrojím cibuli. Já tady dám teď trochu oleje a přidám cibuli. Orestuji. Jako další budou jablka. Přidáme k cibuli. Tak a obojí necháme dobře orestovat. Můžeme tady v ten okamžik přidat i kmín. Tak mimo soli, kterou jsem přidal teď, červený vinný ocet, jablečná šťáva, necháme provařit, přijde na řadu to zelí. To zelí jenom krátce prohodím. Nechám jenom lehce podusit, přiklopím pokličkou, vypnu a nechám tím zbytkovým teplem v podstatě jenom prohřát, aby se to všechno hezky namarinovalo a spojilo. No a teď nastává ten slavný okamžik, kdy si po celé té práci jdeme pro odměnu do trouby. Máme tam jak brambory, tak to zapečené maso. Takže já tu troubu otevřít a doufám, že to dobře dopadlo. Jako první přinesu ty brambory. A jako druhé bude to maso. Jsem rád, že to dopadlo tak, jak jsem si zhruba představoval, nebo jak jsem si předsevzal, že by to vypadat mohlo. Teď už nezbývá nic jiného, než si to jídlo nadat na talíř. Opravdu bych to nazval teplým zelným salátem. Potom to budou samozřejmě ty brambory. No a jako poslední, tady ta zapečená krkovice. Voní to naprosto nádherně. Já doufám, že až si tady to jídlo vyzkoušíte, takže si pochutnáte, že nám pod naše recepty dáte mnoho komentářů a nějakých ideí na to, co bychom pro vás mohli zase příště uvařit. Budu se na to moc těšit, děkuji vám za pozornost, přeju vám dobrou chuť a zase někdy na viděnou.